Co jsi nám přišla předvěst? Přišla jsem vám zaspívat písničku. Kolko jsi se na toto vystoupení připravovala? Já jsem neměla vůbec čas, bohužel. Já jsem se dozvěděla ve středu, že mám v pondělí přijet. Málo jsem nepřijela. Naštěstí jsem teda přijela, jo? Naštěstí, jo. Aha, jedem! Juraría que no se ve lo que quiero, pero sé que en moriría si me quedo a mirar. Por eso velo a otro sendero y me costó imaginar lo que vendrá. Špatně. Něco mě malinko taky. Já jsem to zaspívala úplně jinak. I tak se to tam dá říct. Tam se souhlasíme, tam se střetáváme, no. Děkujeme, že jste přišli, do vidění. Vůbec ničím. Já jsem nechtěla jakoby nakonec úplně zpívat, ale jakoby co jsem měla dělat. Já jsem mohla hodit street dance nebo něco. Proč jsi nehodila ten street dance? Protože nemám jakoby muziku k tomu. Mě by něco napadlo zatancovat. To jo, ale mohla jsem. Jsem ráda nakonec, že jsem přijela, ale jestli mě vyhodí z práce nebo jestli rodina mě to... Tak... Ne, oni to vezmou v pohodě, oni mám brácha, říkal. No. Já jsem dopadla dobře, já mám práci, já mám svůj byt. Mám psa. Mám přítele v uvozovkách, takže třeba i jo, ještě. Takže jsem na tom dobře. To je důležitý. A hlavně tady, teďka a tady. To je důležitý. A já jsem byla dřív tady a tady moc ne, ale teď mám tady a tady. A že jsem tady. Bylo to šílené. Hlavně ta cesta a předtím. A potom přijde. Z Plzně. Tak to byla mnoha cesta. No to byla. A ještě ke všemu nahořela lokomotiva. Jela vlakem. Jo, jela jsem vlakem. A ještě ke všemu jsem měla přestupovat v Ostravě. Přestupovala jsem někde v Břeclavi. V životě jsem tam nebyla. Takže prostě bedvě. Prostě masakr. Velký masakr. Prostě je... Prostě mám toho dost za tu Ostrov. Ne, jako to mě těšovat nemusíš. Já vím prostě, že jsem prostě udělala nejspíš chybu, ale co jsem měla dělat. Trénovala jsi to aspoň jednou třeba, nebo zpívala jsi to, nebo opravdu jsi to tak broukala dala, jsem to, broukala jsem to, ale prostě ne celý, nebo takhle, ale já jsem spíš měla zvolit úplně něco jiného, jinou tématiku. A jakou třeba? Nejspíš ten talent.